Už to zase. Konec, no. Ty jo, tak ty čisté jízdka. Soutěžní hra Pražské věže. Zájemci navštíví Novoměstskou radnici, Staroměstskou Mosteckou věž, Malostranskou zvonici, Podskalskou celnici na Výtoní nebo také areál Podmořské vodárny. Soutěžící se budou pohybovat po Praze MHD, na kole nebo po svých, jednotlivě ve skupinách. Bližší informace k soutěži pražskévěže.cz. Holešovické tržnici otvírá dopoledne už 3. ročník úspěšného Seafood Wine Festivalu. Letos je rozšířen o sekci A tam není dečiček šupá. To říkáš o našem, co to říkáš o našem psu? Ale spolu si říká, já občas říkám obdanu, víš. v Praze. Děkujeme za pár Je to dobře klaplo. Naprosto pořádně mělo být jasno. Pokud se tady samozřejmě vyberou ty mlhy, které stále ještě Prahu relativně trápí. Se aktuálně venku 7 stupňů Celsia. Velmi podobné teploty čekáme i zítra, protože je zatažené smyslou společností i po ránu také pohyb. Potom odpoledne pohyb nebo polesno, nejnižší teploty, nejnižší potom na 10 nebo maximálně 13. I při špatném počasí můžete dobře vidět. S očním centrem Dr. Rau lepší život bez čeček a brýlí. www.cz. Máte rád, když se vás lidi bojí? Mám rád spravedlnost. A kolik jste už zabil lidí? Zabil jsem jednoho člověka. Ostatní byla moje práce. Betty, hra o návratu z ciziny do reality českého maloměsta. Obřemen filmy a nutnosti odpuštění. Pro divadlo Rokokoru psal Marek Hra. Více na městská divadla pražská.cz. Aplikace Liftago zlepšuje kvalitu taxíků. Vyberete si řidiče podle ceny a auta a po jízdě ho hodnotíte. A k tomu vám dáváme slevu 150 Kč na první Liftago jízdu. Stačí platit bezhotovostně a vydat